Nacházíme se ve výrobě OEZ v Poduhuří Orlických hor v městě Letohrad, kde vyrábíme kompaktní jističe pro naše zákazníky do celého světa. Toyota byla oslovena firmou OEZ při pomoci řešení rizika možného střetu manipulační techniky s osobou v nepřehledných místech, jako jsou rohy, křižovatky, výjezdy z výroby. Na základě vyhodnocení rizika jsme nabídli firmě OEZ řešení tohoto problému pomocí systému PAS v kombinaci s projektorem, v kombinaci se světelnými varovnými jednotkami, čili majákem, přičemž systém funguje na principu RFID technologie. Projektory ukazují na podlaze, zda vozík přijíždí nebo nepřijíždí. Je to víceméně semafor, tak jako na přejezdu pro vlaky. Osoba, která přichází do nebezpečného prostoru, je informována pomocí projekce, že z nebezpečného prostoru vyjíždí manipulační vozík. V první fázi jsme nejprve detailně naplánovali rozmístění všech projektorů podle světelnosti jednotlivých míst, kde budou umístěny. V druhé fázi jsme realizovali to rozmístění v horizontu 2 týdnů. The device is able to detect a truck that is moving in the direction of a junction or a dangerous turn and cannot be easily seen well in advance. Regular panoramic mirrors are often placed too high, and sometimes workers don't even look at them. But a strong reflector that projects a warning symbol on the floor directly in front of a pedestrian cannot be overlooked. The same is true for the warning beacons on the walls of the factory. Výhodou tohoto systému upozorňování chodců je především to, že projekce není neustálá, upozorňuje chodce pouze v případě nebezpečí. Celkově bylo takto osazeno 9 míst na hale MCCB a 3 místa na hale ACB, což je v podstatě 12 míst z 13 projektory. Právě na tomto projektu je vidět, že Toyota i OEZ si zakládá na bezpečnosti a chce mít zdravé zaměstnance.